První, Jax. Hejhek. Zile snaží se znepříjemnit koncovku Petru Tomkovi, který se natlačil do branky, která je posunutá za Petrem Kváčou. Kterou má Petr Tomek výbornou už v tomhletom věku v podstatě, když se dostane na kotouč, to zrychlení, najítí volného prostoru a drzost, ze kterou jde do koncovky. Předtím na přelomu listopadu a prosince Bílých tigrů. Stále platí, že výrazně častěji se Petr Tomek prosazuje ve venkovních zápasech. Z těch 11 branek dal 8 mimo tento stadion. Točné pásmo, Galvas, Lenz, Sandberg. A dobrá střelecká pozice pro Adama Najmana. Galvas se teď snaží dostat šťastný potlak, nakonec získává kotouč. Se provinil tímhletím nedovoleným zákrokem. Lenz, Najman, Sandberg ve středním pásmu až do zakončení. Tady jsme to mohli pozorovat ještě. Ještě Musil. Tak druhé oslabení Karlovy Vary zvládly. To se pohybují v top 4. U obou nestandardních situací, tedy ve hře oslabení i v přesilovkách. Petr Tomek zpátky na ledě a teď se snaží dostat do problému Michala Ivana. Ještě jednou Tomek na modré čáře, Myšák a rychle posílal puk. Petr Tomek si vzal kotouč, ale tam se nepodařilo vrátit se z útočné třetiny Haralci. Zile. Zile znovu, tentokrát udržel útočné pásmo na modré čáře, Paško Rudáš, Weatherby. Lebou skončil na kraji proti Bílým tigrům. Najman. Ale nakonec toho střela nebyla a Najman musí rychle spěchat zpátky. Tenhle puk ale rukavicí stáhl Michal Ivan. Weatherby, Petrovský. A tentokrát úspěšný blok na domácí. Filip Janca proletla backende, posílal puk na Prodla. Egle. Zile zatím nepustil Karlovy Vary z jejich obranné třetiny. Výrazně mu tam pomáhá i Jaroslav Blach v té bitvě o kotouč. Pojď, nechci vám dávat trest, zaber tam, pojď! Hraj! A slyšeli jste rozhodčího Tomáše Mejzlíka. Mikiska. Ale Mikiska posílá kotouč, ale nepřesná rána Kristapce Zileho. Ejhek. Janca. Tím se vrací Egle, ale přesto přišla střela. Tam se potom natahoval vyrážečkou po kotouči Dominik Frodl. Hra pokračuje dál. Egle. Paško Rudáš ho nezastavil, Ejhek už ano. Svým fanouškům se ten způsob přerušil domácí akci. Rodák z Vancouveru nelíbil, ale hraje se dál. Tady se zleva doprava a zase zpátky. Ještě teď si počínal Perez v tom souboji v rohu. Díky tomu může pokračovat Pytlík. Znovu Perez. A hození před branku a Dominik Frodl má poukaz. Samozřejmě teď domácí. Zachar.
se členové třetího libereckého útoku snaží dostat puku. Je tam také Jaroslav Vlach, ale na druhou stranu jde Tomek, proti němu Aubrecht. Petr Tomek ještě ten puk posunul na Davida Šťastného. Tím akce energie skončila. Lenz, Aubrecht, Sandberg, počkal si na to, až se Lenz dostane před Dominika Frodla. Teď bylo vidět, proč má Sandberg 21 asistencí. Perfektně načasoval ten kotouč pro Radana Lence. Na druhé straně se nepodařilo dostat puk na Tomka, takže znovu hosté. Takže výhoda pro tým Pavla Patery. Mamčic. Jenomže nedostal puk přes Jaroslava Vlacha. Takže až v čase 26:18 začne první přesun. No a pozor, nakonec je z toho velká šance Filipa Janci a zákrok Dominika Frodla. Taky takhle může vypadat nejlepší oslabení v soutěži. Liberec teď tráví dlouhé vteřiny na polovině soupeře. No a samozřejmě domácím divákům se takovýhle styl početní výhody jejich týmu nelíbí. Už se povedlo toto už zavést do pásma. Nikiska, jeho nahození. Tomek. On tam přijel na pomoc Sapoušek. Ale Liberec znovu dostal puk z branky a z pásma a Dominik Frodl teď musel rychle. Dostává kotouč na mantinel. Výborně to Vary sehráli, škoda pro ně, že nedali gól. Petr Tomek, od něj se dostává puk k Mikiskovi. Klouček, který ale trefil dozad Jaromíra Pytlíka, tím liberecká akce skončila. Jiskra nahazuje. Petr Kláč rozehrává. Ale bude pokračovat tlak. Energie, Ejhek. Taklíz. Tenhle oblouček na jistotu k červené čáře. Jiskra. A ještě jednou se k němu dostává kotouč Egle. Němu se ale stihl vrátit Jaroslav Vlach. David Šilhan letos 27 bodů za karlovarskou juniorku. Vybírá tedy první větší zkušenosti i v extralize. Petr Tomek. Viděl na modré čáře Egleho a jeho dobrá šance, ještě dodávka. Petr Kláča se stihl přesunout a ještě další šance. Petr Kláča fantastickým způsobem teď drží tu svoji sérii neprůstřelnosti. Teď se tam doslova vykoupal od tyčky k tyčce. To byla akrobacie v podání liberecké jedničky. Na druhé straně Dominik Frodl a nepříjemná a plavavá střela Jaroslava Vlacha. Marek Zachar ještě naslepo posílal hned puk před branku. A bude se vlučovat. Faul proti Petru Tomkovi. Podražení. Adam Musil úspěšný navazování a Dominik Frodl v dalším zákroku, tentokrát proti pokusu. Denis Šák se teď vydal jako obránce na výlet zadnímu hrazení za soupeřovou brankou. Tam je Egle. Tomek teď já, odkud ten puk vypluje z toho souboje 4 hráčů. Ehek. Proti němu Tomek. Petr Tomek získal kotouč. A ještě jednou ukázal svoje rychlé ruce. Teď Ehek, který opravdu si s ním zabruslí. Ale domácí na kotouči, ta modré čáře měl napřaženo, David Moravec teď se dostává k puku, ale ten je libereckou obranou stražen hodně vysoko, ale pokračuje se dál. Zeman. No, Blouček doskáče až k Robertu Mamčicovi. Filip Koffer protečoval ve středním pásmu, 40 sekund do konce druhé třetiny. Rozhodně to skóre neodpovídá počtu velkých šancí, které jsme zatím v zápase viděli.
Domácí znovu vybojovali puk, hrá kapitán branku, ale zase tam byla liberecká hůl jako první. A teď úspěšný blok Radana Lence. I to je součást zatím dnešního úspěchu Tigrů. Sandberg. Filip Sandberg nakonec po jeho akci se ke kotouči dostal Tomáš Galvas. Koncovka nepřišla, ale teď pokus. V samotném závěru ještě lítá Jeheka. Tenhle puk nakonec proskákal, je tu ještě šance, jenomže Petr Tomek nechal puk za sebou a teď zlostně třískl do ledu. Petrovský. Tomek. A už se rozjíždí hlavem chvíli, jenomže tu přihrávku ukradl Paško Rudáš a je z toho naopak šance pro Zileho. Ale proti němu úspěšný blok Víta Jiskry. Jax. Tomek. V točném pásmu už je také Egle. Petr Tomek rozhlédl se, kde má spoluhráče a nakonec přišla tahle nabídka pro Roberce Mamčice. Jiskra. Ještě Moravec trošku zariskoval, ale nakonec se mu nepovedlo pásmo udržet. Mamčico ale zastoupil za jako druhý Iskrou a Haraldcem Eglem. Jiskra. Povedl se mu dostat puk na Egleho. Tomek. Mamčic. Tomek teď jako jeden z obránců na modré čáře. Tam zaskakoval právě za Mamčice a hledá teď ten chvilku volný kotouč Mamčic. Udělal to velmi šikovně proti Paško Rudášovi a dorážka, přestože tam byl těsně bráněný. Dokázal se Vít Jiskra k tomu kotouči dostat backendem. To vypadalo, že Egle zase obrátí hru, ale opak je pravdou. Zablokovaná střela, kterou teď zkusil na opačné straně Sandberg. Braný pár Z+Z, Zeman Zile. Janca. Tomek. Petr Tomek, nádherné solo! Ukončuje neprůstřelnost Petra Kváči. Tak dnes se nám ukazují ve skvělém světle oba mladé super talenty a tahle byla další nádhera, která podle mě ještě překonává ten gól, který dal Petr Tomek v Liberci. Ne, fantastický prostě už od toho, jak si přebral kotouč ve vlastním pásmu, najede si trošku do středu, teď to pozorujme, přebere si kotouč, vidí, že bude pod tlakem, schová si puk a jde směrem od mantinelu, aby si otevřel hru a tahle ta klička z backendu do forehandu, jak se uvolnil, zakončil, klobouk dolů, fantastický gól, možná opravdu nejhezčí v kariéře. Domácí dnes úspěšnější na boli, teď si připočetli další plusový bod, Myšák nahazuje na Kváču. Hrají tak, aby oni vyhráli ten souboj a těžili z toho dál, obrovský. Jsme Adama Najmana, který předloni ještě předtím, než jednu sezónu odešel z České extraligy, zažil proti Karlovarské Energii i 3bodový večer, teď se ale věnuje defenzivní práci u své branky. Další moment, který rozlítil domácí fanoušky, puk se teď znesl hodně vysoko, jako první si ho našel Harald Egle, který se hledá teď prostoru pro střelu a Harald Egle vyrovnává na 2-2. Tak tenhle tlak. A střely stále vedou hosté, ale v tom nejdůležitějším ukazateli už hráči Energie dokázali srovnat krok. Hejhek zavezl puk do útočného pásma, tam se střetl s Kočím. No, tenhle oblouček nakonec přece jenom končí zakázaným uvolněním. A tím se samozřejmě i snižuje riziko nějakého tvrdého boje o ten puk vlastně v maximální rychlosti, bruslení. Delou. Galvas. Sebe třesli dvě hokejky, tak to se nepískal icing. Tomek. Albrecht teď důrazný proti autorovi vyrovnávací trefy Eglemu. Jiskra. Teď dostal puk červené čáře.
Jiskra, zatímco modré čáře. David Šťastný tedy znovu může ohrozit Kláčovou branku. Jeho zadovka, která skončila u libereckého hráče Tomáše Galvase, ale uvidíme vyloučení. A je to právě Tomáš. První zápas v liberecké aréně rozhodl v přesilovce Ondřej Procházka, který už později odešel do Mladé Boleslavi, no a ten druhý také v přesilovce dnes absentující Ondřej Beránek. Moravec. Tomek. Mateo Kočí si teď vyměnil pozici na modré čáře. Tam s Moravcem, teď v tom defenzivním páru. Proti Kotouč, který se ještě snažil dorážet. Minárek tam byl. Tomek. A nakonec puk odpaluje Janca. Jakub Minárek teď dostal Pramusil na Buli. Za Liberec. Petr Tomek teď chtěl rychle poslat puk na beky, ale to už směřoval přesně do míst, kde nestal ani jeden. Musil. Kočí. Belok se tam teď střetl s hlavním rozhodčím. Pášem Květoněm, tenhle pokončí za libereckou střídem. Už hraje soupeř, Leighton Ehek. Moravec. Jiskra. Znovu na ledě s Tomkem a Eglem. Weatherby. Delou. Si to přehodili dva beci ze zámoří. Egle. Zile. Paško Rudáš a dostává puk zase do středního pásma, kde se obere Petr Tomek. Kočího nahození. Nejenom Dominiku Frodlovi, Radan Lenz. Tak Petr Tomek je na ledě. Je tam s obráncem Mišákem a Eglem, takže dva střelci karlovarských gólů na ledě. Proti nim Pytlík s Weatherbym. A Tomáš Galvas, který se teď potkává s Petrem Tomkem. Weatherby. Každé propadnutí v prodloužení může být osudové. Teď jde dopředu Pytlík. Prostor mu tam před brankou dělal Galvas, který se tlačil do brankoviště. Pytlík znovu Kotouče. Jaromír Pytlík přepadl při tom manévru, při tom výjezdu do brankoviště a Kotouč má Dominik Frodl. A ještě postrkávání mezi Galvasem a Eglem. Ale to nebyl fér. Tak pojďme možná video. David Moravec teď na modré čáře. Jdeme do druhé poloviny téhle přesilovky. Harald Egle. A jeho střela. Petr Kláča měl dobrý výhled na ten pokus Haralce Egleho. Petr Tomek na ledě. David Moravec na Egleho. Moravec. Egle, Minárek znovu bude využívat té své vysoké postavy před Petrem Kláčou. Egleho rána. Petr Kláča teď zase klíčovým mužem Liberce. V tomhle oslabení, prodloužení, ze kterého zbývá ještě půl minutka, tedy z té početní výhody. Moravec. Egle. Moravec. Výměna pozic s Eglem. Tomek. Egle znovu bude na té pozici jako v té první přeslovkové formaci. Černoch na levém kruhu. Teď je Egle u Kotouče. Tomek. Ale důležitá penalta ze 4, tedy z těch, které byly součástí rozhodujícího rozstřelu. Takže Petr Tomek, autor toho nádherného gólu na 1-2 proti Petru Kláčovi. Petr Tomek si chystal tu stranu vyrážečky Petra Kláči, až se mu otevřel, ten v podstatě zůstal stát.